Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravím vás od krásného, nádherného, úžasného kočičího kluka. Tady těch kluků kočičích je víc. Ale dneska se budeme věnovat krásnému kilíčkovi srdíčkovému. Nechej, kilí, nechej, topču. Tak tady to vidíte, jaký to je lajdák, jo? Jaký to je lump. Tak ty se předvádíš teda, ty seš kluk teda, ušatej. A nešťastnej občas, tak, nešťastníček. Tak jo, zkrátka a dobře, přátelé, kilíček, úžasný tvoreček, úžasný kocoureček, jinak, když nezlobí, teda on zlobí skoro pořád, ale úžasně je, i když zlobí. A pojďme se podívat na jeho příběh. S ním to bylo totiž velký, s ním to bylo neskutečně silný celý ten jeho průběh prostě od té doby, co přišel z Prahy do srdíčkového útulku. A o něj tam pečovali v původní lokalitě, bylo to v areálu jedné ze společností Moc hodní lidé. Ti nechali ty místní kočičky kastrovat, jenomže si poté všimli, že něco není v pořádku, že to není jen tak, že mu visí ocásek a tak dále. A kocourek, který kilíček, přišel do srdíčkového útulku. My jsme ještě nevěděli, co to bude za čertisko, dostal jméno Kill Bill. Myslím si, že se to na něj hodně, hodně moc hodí a že jsme se trefili a on nám zatápěl od samého začátku. Já dodneska vidím tu klec karanténní, kde on byl, kde on pobýval a dodneska vidím, jak to bylo silný, jak to bylo vlastně velký, kdy on dokázal prostě na pídí částečky natrhat podkladovou plenu, převrátit mističku s vodou, s granulkama a zkrátka dobře a nenechal v té době na sebe sáhnout. A teď si vemte, že ti pempersáčci ještě když nenosí trenýrky, když mají ještě ocásek, že musíte o tu klícku jakoby více pečovat. A tudíž prostě jsme měli o to více prácičky. Nicméně poté, když pokročil čas, on odešel bydlet, na sebe nenechal sáhnout, jo, to bylo ještě vzrušo prostě s kocourkem, no fajn, takže jsme potom pokračovali dál, když už vlastně jsme kocourka potom nechávali trošičku dosrovnávat, odešel do výběhu jedničky, tam byl s kilbilíčkem, teda tam byl s kocourkem míjem, ten si ho uměl srovnat, což bylo moc fajn. A zkrátka dobře, jednoho krásného dne, to už jsme si na sebe zvykali, kontrolovali jsme, jak funguje to vylučováníčko a jednoho krásného dne měl zaniceného pindíčka a odešel na hospitalizaci. Už ne dolů na karanténu, ale nahoru na hospitalizaci a když se přeléčil, tak už zůstal v hlavní kočičí skupině a nosil trenečky. Ale ten zvykací průběh u něj byl opravdu pozvolný, postupný a to i jakoby s návštěvičkami, které potom začaly docházet na bazárek, tak on zpočátku vůbec nevylejzal, to už byl zvyklý alespoň na nás. Nevylejzal za návštěvičkami, ale postupem času už začal vlastně komunikovat, i když přišly návštěvy na bazárek, tak Kilda začal s návštěvičkami komunikovat, začal se chodit předvádět, on kolikrát předvede i to, že si schválně sundá trenýrky a tak dále. A tak nějak tady spolu vlastně žijeme, bydlíme. Zažili jsme dva takové pády spojené s tím nekontrolovaným vylučováním. Jednou měl spoustu hnisů v močovém měchýři, jsme to vůbec netušili. Pak mu začalo být jakoby divně, trošku mu zaváněla moč, rychle jsme sonovali, kontrolovali a byl tam hnis, úplně nás to překvapilo. Ale to jsme celkem rychle se toho zbavili, ale my jsme nevěděli zpočátku, jestli to je hnis nebo co to tam je, protože my jsme říkali, no ještě, aby tam byl útvar nějaký v močovém měchýři. To určitě by bylo dohledatelné ještě v historii vlastně srdíčkových stráneček. A zkrátka a dobře, že to byla jedna epizoda. A druhá taková epizoda, ta byla závažná. Sedlo mu, vlastně měl zánět ledviné pánvičky a opravdu měl zvýšené ledvinové hodnoty. Jo? A zase měl plnou péči, zkrátka dobře, hned jsme zareagovali a to je právě ten zádrhel u těch pempersáčků, že tam nevíte, prostě kdy se může přiřítit nějaký problém, který třeba u kuřátka to bylo, že třetí epizoda zánětu ledviné pánvičky, vlastně ta holčička odešla potom do nebička, už se to nepodařilo nějakým způsobem zachránit.
A nebo Judinka naopak tam měla, protože to není jenom vylučování jako močení, to je i kakání, tam měla zase zatížený střívka tím, jak měla hrubý bobeček, i když jsme se snažili, aby vlastně měla podpůrné prostředky a granulky a všechno, co měla mít, tak přesto vlastně to jsou právě takové ty důsledky, ten dopad toho vylučování nekontrolovaného. Takže Kilda se vám chtěl přihlásit, říct vám, že se má fajn a že už Primu mám dát pokoj. Takže já se rozloučím, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.